Lidé, kteří dojíždí vlakem do Prahy, budou muset počítat s delší cestou. V tomto i příštím roce se v metropoli sejde několik velkých stavebních projektů. Letos se výloky budou týkat dvou nejhorších tratí středočeského kraje, tratě na Beroun a na Nymburk. Je tam potřeba nejakutnější oprava a proto budou ty výloky se konat mezi Radotínem a Dobřichovicemi na té berounské trati a pak také mezi Lysou nad Labem a Nymburkem. Právě na té kolínské trati. Aby opravy postihly co nejméně lidí, kteří cestují ve všedních dnech, budou se obě tratě opravovat během květnových svátků, v prodloužených víkendech a o letních prázdninách. U každé výluky se předpokládá nahrazení autobusy v tom vyloučeném úseku nebo souběžnou městskou hromadnou dopravou, pokud tam je. Nicméně každý vlak by měl být nějakým způsobem nahrazen a dopředu o tom budou cestující informováni. Další výluky, které budou probíhat, souvisí s úsekem Praha-Vršovice-Hostivař. Tady letos proběhnou pouze přípravné práce a tak výluky budou jen několika denní. Zakázka Hostivař-Vršovice bude v příštím roce definitivně největší zakázkou v Praze. Tady se jedná vlastně o kompletní modernizaci celého úseku mezi Prahou Hostivaří a Prahou Vršovicemi a navíc tam vybudujeme dvě zcela nové železniční zastávky. Ty by měly vyrůst u Slávie a na Zahradním městě, kde bude přestup na tramvajovou i autobusovou dopravu. Na Vršovickém nádraží navíc železničáři vybudují nový podchod, díky kterému se zlepší přístup ke kolejím. Ten spojí severní a jižní strany Vršovického nádraží a díky tomu se třeba obyvatelům Nuslí zkrátí cesta na nástupiště. Kristýna Svobodová, Televize Praha.